Vítejte na expedici Manaslu 2014. Bylo nás pět, já, Michal, Tomáš, Martin a Zuzka. Letěli jsme přes Abu Dhabi a letěli jsme přímo do hlavního města Kathmandu. Kathmandu nás nesklamalo. V ulicích bylo narváno klasický automobilový mumraj, jako to bylo i před dvěma lety, zase to samé. A vyrážíme směr Lang Thang. Do Lang Thangu jsme jeli, aby jsme se aklimatizovali. Lang Thang byl vysoko nějakých 5400 metrů. Cestou jsme tam jeli autobusem, takovým docela dost terénním autobusem, který jsme jeli 8 hodin. A 8 hodin to byl těžký kostětřas. Dalbat, to je klasické nepálské jídlo. Je to rýže s čočkou a různými přísadami. Je to hrozně dobrá věc. A tamto ty obyvatelé jedí ráno, odpoledne i večer. Tohle jsou posvátní bubínky, na kterých je napsáno o Mani Padme Hum. Nad Lang Thangem jsme chytli nějaké slavnosti, hory. Dávali tam nové vlajky a zpívali a pili tam džunžu. To je jejich nějaký to víno skvašený. Házejí tam kukuřičnou moukou. Oslavují zkrátka tu horu. Pohostili nás, pili jsme s nima, jedli jsme s nima, byli úplně skvělí. A i jsem s nima tancoval. Cesta zpět z Lang Thangu trvala 3 dny. Každý den jsme spali v lodích, kde jsme si to zaplatili, tu večeři vždycky, ale bylo to vždycky výborný. Cestou jsme potkali nosiče, kteří fakticky nesli krutý kila nahoru. A ty šli opravdu těch 5 dní nahoru do Lang Thangu a nesli těch 50 kilo. Neměli prakticky vůbec žádný boty, jenom takový ťapky, no příšerný. No a cesta autobusem, tady vidíte, že to je příšerný, to je jako fakticky i dole v Rokli, tam bylo několik vraků z těch autobusů, takže jsme fakticky měli štěstí, že jsme to přežili, protože kutálet se dolů, no to by nepřežil absolutně nikdo. Příprava v Kathmandu, kdy balíme všechny cajky, všechny bagáže na výpravu do základního tábora. Cesta byla dlouhá, trvala nám 2 dny autem. Tak a ve jedné vesnici jsme přesedli do terénního jeepu a jeli jsme tím jeepem zhruba nějakých 7 až 8 hodin. V tom jeepu hrála jedna a ta samá monotónní muzika.
bylo tam neskutečný vedro. Jeli jsme po cestě, která vede po treku na Annapurnu. A musím říct, že to bylo hrozně jako pěkný. Ten maník, co řídil ten jeep, tak ten to měl naprosto v ruce. Ovládal jíždění takových různých kamenů a zákrut a přejížděl fakt jako hodně ten jeep, to byla kára. No a nakonec jsme bohužel museli zůstat asi 4 kilometry před vesnicí, protože se stala nehoda a nákladák nevyjel nerovnost a Nepálci se snažili nějakým způsobem to vyřešit, ale byli to naprostý mamlasové, vůbec si nepomáhali. Předtím s tím nákladákem stály 3 jípy a kdyby to zatáhli za provaz, tak by to vyjeli, ale zkrátka ne, oni museli tlačit. Takže jsme to vzali do horkejch a šli jsme pěšky. No a tady začíná trek do base campu. Šli jsme přes 2 vesnice a přes Larkia Peak Pass. Larkia Pass, pardon. Nebylo vůbec pěkný počasí. Cestou jsme potkávali různé karavany, osly a muly. Paráda. No a poprvé taky vidím někoho na koni. Jsou tady furt samý oslíci nebo samý ty krávy a tak dál, ale tohle je poprvé, co vidím člověčka na koni. Asi s ním nepojedu, ale... Namaste! A přišli jsme do poslední vesnice, která má výsadní právo, kdy tady jsou vlastní nosiči, kteří nepustí jiné nosiče z měst, aby nám odnesli věci na horu do base campu. Takže my jsme se tady museli najmout jejich místní nosiče, kteří vážili každý kilogram, tyjo, úplně, aby náhodou nenesli víc, a když tam bylo víc, tak jsme museli připlácet. Cestou do base campu se najednou stalo, že všichni ty jaci a osly běželi dolů. Se jim tam zkrátka splašili a běželi dolů. Lítalo to tam všechen vercajk a takovýhle pro různý jiný expedice. To nejsou jenom pro nás věci, to jsou pro další expedice, které se tam táhly nahoru. Tam jich stáhlo mraky. Čtvrtý den, zkrátka prší. Vynesli jsme akorát nahoru stan. Do jedničky tam jsme okotvili. A furt neustále prší. My jsme měli takovej ubohej stan, v ostatní expedice měli přepichový, skvělý stany a my jsme bohužel měli takový chudáčka. No a když jsme přišli do vyšší jedničky, tak jsme si všecko museli připravovat, veškerý lože pro stany. Naše expedice stála $3,000 a ty Japonce a různý Němce a takovýhle, tak ty to stálo $16,000. No a konečně můžeme jít nahoru. Počasí se zlehka umoudřilo a můžeme vyrážet nahoru. Každý druhý den po ránu se ukázala krásná modrá obloha, ale během chvilky se to zatáhlo a začaly se dělat mraky. Trošku nevyvážený, co? Cesta do dvojky byla ostřejší. Bylo tam hodně žebříků, hodně trhlin, hodně seraků a už jsme si museli dávat bacha, už jsme museli být připoutaný.
už to nebyla sranda. Ale zase na druhou stranu se nám ukazovala nádherná scenérie, ty praskliny, ty seraky, ty všechny patvary tě a toho sněhu, ty trhliny, to bylo nádherný úplně, to bylo strašně krásný. Pro aklimatizaci musíte chodit nahoru do jedničky, zpátky do base campu, z base campu jednička, dvojka, zpátky do base campu, jednička, dvojka, trojka, zpátky do base campu. Někdy se může stát, že spíte i v tom v jedničce, nebo ve dvojce, nebo ve trojce dva dny. Děláte to proto, aby si to tělo zvyklo, aby to tělo nabralo spoustu červených krvinek, protože nahoře není kyslík a i ten tlak je tam takový trošičku jiný. Tady jsem si zkrátka spálil rty. Je to hrozná bolest a vůbec nikomu to nepřeju. Takže jsme vlastně korzovali furt nahoru a dolů. Přišli jsme do dvojky, tam jsme rozdělali stán a zase jsme šli dolů do base campu. Tu samou cestu furt nahoru dolů. Myslím, že jsme to vyšli tak 10krát. Podle mě na tom kopci korzovalo zhruba tak 500 až 600 lidí. V base campu bylo úplně narváno, tam bylo dobrých 15 expedic. Musím říct, že cesta do dvojky je úžasná a peprná. Takovou jsem ještě nikdy nešel. Mezi base campem a jedničkou se zvětšovaly díry a zvětšovaly se tam trhliny. Bylo to tím, že bylo stále teplejší a teplejší počasí a ten sníh tak trošku mizel. Mám toho dost. Nikdo nikde nepotkal jsem ještě ani živáčka, pravděpodobně asi nikdo nešel dolů, protože všude dojilo. Stala se mi tam taková drobná nehoda. Já jsem si v Katmandu pronajal boty, no ale bohužel ty nevydržely a odpadla mi podrážka. Ale poch jsem dostal nový od Michala. Ne, musím být optimistický. Jak to musím zvládnout. Doufám, že zítra už bude hezký počasí. V momentě, kdy tady projdou první lidi, tak já půjdu nahoru. A já mám před sebou nějakých 6 hodin krásný chůze. Naprosto na pohodu, nic strašného. Těším se na to, nebude to žádná zabíjačka. Skvělý den. Michal, když odlítal, tak nám řekl, že ve trojce nechal stan. Stan ve trojce nebyl, bohužel ho snesli nějaký šerpové, nebo někdo ho zkrátka čornul. Naštěstí, když jsme byli v base campu, tak jsme zaslechli, že Rusáci ve druhém táboře nechali stan free, takže volnej, už si pro něj nepůjdou. Fakt jako tohle hnusná, nebezpečná spára. To je zkrátka masakr. No, teď ji přeskočím. A pak ještě jednou cestu na zpátek. A víc už ne. To je zahrabaný stan. Tady jsem měl úplně zasekaný, zaledovatělej stan, takže jsem ho musel vymlátit cepínem, takže jsem do něj udělal díry.
Mám před sebou pěkných 7 hodin šlapání do 7.4. Bude to můj rekord. Budu spát 7.4. Dneska jsem taky spal 6.8 a byl to taky můj rekord. To je hustý. A už začíná pěkně bolet hlava. Už ten tlak, ty krvinky. Šerpové taky táhli dolů jednu mrtvolu. Zkrátka ve čtvrtým táboře to někdo nerozdechal. A zkrátka zemřel. 8000. Cesta dolů byla úplně příšerná, absolutně mě bolely nohy, vůbec mě neposlouchali, nemohl jsem chodit, byl jsem totálně, ale totálně vyčerpaný. Prakticky den po příchodu z vrcholu okamžitě balíme a scházíme dolů do Katmandu. Úžasná kuchyně ve vesnici jménem Bintang. Na tomhle tom oni umějí připravit úplně všechno. Unavený, pohublý, ale šťastný. Opět nás v Katmandu nepřekvapila různorodost dopravy a ten obrovský chaos všude. V Katmandu jsme strávili poslední 2 dny, už jsme jenom dokupovali věci, dokupovali jsme dárky. Nosiči na letišti jsem dal úplně poslední drobný, který jsem měl. Ten z toho byl úplně vyplesklej, dal jsem mu hrozný balík, ale už jsem nevěděl, co s těma penězma mám dělat. Doufám, že nejsem naposled. Rád bych tam ještě na nějaký trek, nebo možná ještě na nějakou osmu.